Nyní jsem teď zase Pepíka Petáka na benzínce, tak jsem si říkal, udělám si kratičký rozhovor. Pepo, prosím tě, oni jste se objevili s Jumbem, letos tak nějak jeli s ním celou sezónu, pověz nám něco. No tak, pořídili jsme motorku, která není úplně jednoduchá řízení, představoval jsem si to jednodušší, nicméně máme z toho radost, protože je to motorka, po které jsme vždycky toužili a chtěli jsme si to zkusit. Bohužel se nepodařilo zajistit úplně veteránskou, tak aspoň v této podobě s mladým rámem a původní motor. Víceméně to beru tak, že jsme si to s Petrem užívali. Bylo to tak, že měl jsem jednu rozjížku, jsme nedojeli kvůli zranění, nebo jsme nejeli kvůli zranění kolene, co jsem si přivodil ve Stříbře. Pak jsme měli výpadek v Kramolíně, kde nám prasklo primární kolečko, jak jsme najeli druhou rozjížku a v Letčině nám nefungovala spojka, takže víceméně přišli jsme o nějaký body, ale výsledkově tak nějak v zásadě je nám to jedno, protože si to chceme užívat, už se za ničím nehoníme. A dobře, ale já skočím do řeči. Příští rok, prosím tě, pojedete opět s Jumbem a v kategorii hobíku? Jo, tak čekáme, jak se to vyvrbí, jaká bude konstelace, samozřejmě se těšíme. Motorku jsme zrepasovali kompletně, teďka ji doděláváme a od února chceme začít trénovat. Na sezónu se těšíme s Petrem a... A ještě ti teda zase rychle skočím, protože mi hoří čas, prosím tě, svět, pojedete zase v Kramolíně veterány? Jo, pojede se svět, už to dáváme dohromady a jak říkám, těšíme se na příští rok, přejeme všem hodně zdraví, hezký svátky a úspěšnou sezonu. Dobře, já to taky popřeju, hezký svátky a budeme se těšit v příští sezóně. Ahoj.